Vytrvalé deště sužují celou republiku. Řeky se na mnoha místech vylévají z koryt a místy dosahují i třetího povodňového stupně. Nejhorší situace byla na severu Čech, kde je redaktor Ivan Berka. 4 Nigerijce a 7 Čechů, kteří u nás organizovali účelové sňatky, zadrželi v těchto dnech detektivové. Afričané nezákonně získávali povolení k pobytu. Čeští snoubenci naopak měli za takový sňatek inkasovat desítky tisíc korun. Všem obviněným teď hrozí až 10 let za mřížemi. O polovinu zvýšit spotřební daň na tabákové výrobky. S takovou myšlenkou přišlo ministerstvo zdravotnictví. Slibuje si od toho přísun peněz do svého rezortu. Vše ale musí nejprve projednat s ministerstvem financí. Průlomový krok v medicíně se podařil lékařům na Islandu. Díky spolupráci s odborníky z celého světa se jim vůbec poprvé povedlo transplantovat pacientovi umělou průdušnici, která je pokrytá lidskými buňkami. Ty pocházejí z těla samotného pacienta. Sňatkový podvodník David Pažout, který připravil důvěřivé ženy o miliony korun, má na svém kontě mnohem víc podvedených, než se původně předpokládalo. Dnes začal v Brně nový proces, který sledoval i kolega Josef Svoboda. Josefe, kolik poškozených se přihlásilo? Zamčení v cizím domě a se zničeným autem. Tak skončili dva exekutoři v Ostravě poté, co se domáhali majetku mladého dlužníka. Ten by teď mohl strávit až 4 roky ve vězení. Významný srbský režisér Emir Kusturica vystoupí na jedinečném koncertu v Praze. Jeho skupina No Smoking Orchestra, ve které působí i jeho syn, zahraje divákům na speciálním pódiu na Vltavě. Více už náš reportér Tomáš Kraus. Tak a teď už mám pro vás připravený rychlý přehled zpráv z domova i ze světa. Senát dnes zamítl první část reformy zdravotnictví a vrátili k novému projednání poslanecké sněmovně. Levicovým senátorům vadilo především zavedení standardní a nadstandardní lékařské péče nebo také zvýšení poplatků za pobyt v nemocnici ze 60 na 100 korun. Policistu, který v pondělí přepadl banku v Oseku na Teplicku, dnes soudce poslal do vazby. Zodpovídat se bude hned ze 4 přepadení bankovních poboček. Při loupežích byl vždy velmi agresivní. V jednom případě dokonce zaměstnancům nastříkal do očí slzný plyn. Raketoplán Atlantis úspěšně přistál na Zemi a zakončil tak éru amerických letů do vesmíru. Ze své poslední mise k mezinárodní vesmírné stanici se na runway floridského kosmodromu vrátil přesně podle plánu. V Kostarice zmizela celá řeka. Obyvatelé u hranic s Nikaraguou našli jen její prázdné koryto. Na svědomí to má série zemětřesení. Zatím se ale nepodařilo zjistit, zda několika kilometrový pralesní tok změnil koryto nebo jeho pramen odvedlo zemětřesení do podzemí. Neznámý muž, který v okolí Uherského Hradiště tankuje ve velkém naftu bez placení, stále uniká. Dnes ráno svůj postup zopakoval v Uherském Brodě. Obsluha čerpací stanice si ho sice všimla, přesto se mu ale opět podařilo ujet. Za krádeže mu hrozí až 2leté vězení. Všichni dospělí občas vzpomínají na časy, kdy byli malí a také si zážitky z té doby rádi připomenou. O to se snažili také mladíci na jednom videu, které na internetu baví tisíce lidí. A to byl náš dnešní záběr na závěr, kterým končíme noční televizní noviny. Přeji vám klidný zbytek večera a dobrou noc.